Zlomil taxíku a dali si tu práci mě najít. Tady Robert ti teď trochu spraví fasádu. Skonči to, už se s ním nebavej! Roberte, natrhni mu prdel! Stůj, parkante! Roberte, natrhni mu prdel! Odprásknu tě jako psa! Stůj, nebo to bude ještě horší! Pohni, Roberte, ať nám nezdrhne! Nemáš šanci, troškáři! Brzdi! Dělej, brzdi! Brzdi, Tome! Brzdi! Brzdi! Dělej, brzdi! Odprásknete ho! Oh! See you in hell, you rat! Don't move! To je stroj. Na něco takového v životě nebudu mít. Představ si, jak se na to musí lepit ženský. To by nepomohlo ani tohle. Sklapni! Podívejte se na ty tvary. Kolik to asi tak může jet? Asi dost. Myslím, že to je na zakázku. Vezmou normální auto a udělají mu úplně nové body. Musí to stát šílený prachy. Hele, nevočumujte mi to tady, ještě mi to poškrábete. Slyšeli jste? Povídám, že tady není nic na koukání. Snad se tak moc nestalo. Co by ses nezbláznil, co pak se nemůžeme jen podívat? To známe. Nejdřív jen podívat a pak je auto fuč. Klidte se. Vyť už jdem. No to je chování. Chudák, takový hodný člověk a potkalo ho takové neštěstí. Ztratit syna musí být hrozné. Hrozný byl hlavně ten jeho syn. Cože? Většího gaunera jsem neviděl. Ani se nedivím, že s ním někdo zatočil. To je strašné. Chlapci, máme tady návštěvu. Hej, co tady děláš? Tohle je náš bývák. Odjeď, fraje. Ukaž mi svoji propustku. Vždyť vezeš úplně něco jinýho. Chyťte ho! Chyťte ho! Dobrý den. Dobrý den, přejete si? Chtěl bych si vybrat $5. Jaké je vaše jméno? Viktor Kožený. Zatracený světlo, už to zase blbne. Běž se tam podívat, Charlie. Jak vidím, chlapci tě poněkud podcenili, Tome. Vypadá to, že jsi svoje nový parťáky podcenil. Možná ses přeci jenom měl přidat na jinou stranu. Ještě není všemu konec, Tome. Děkuji vám, otče. Víte, chtěl bych se tu dnes Billymu poklonit a říct mu, že jsem si ho vážil jako vlastního bratra. To je on! To je ten parchant, co zabil Johnnyho! Odpráskněte ho!
Shit!